Ne. Šli na Times Square. To jste nemuseli uklízet ten pokoj tady. Ten pokoj se bude celý předělávat, oni tam nebudou bydlet do té doby. Já ti jdu ukázat, no. To oni tu byli, chtěli malovat, ne? Tak to oblepovali, aby nezamalovali to, ne? A nebudou malovat? No, nevím. To je pomčík, ne? Ten jo, no. Co? To je stojí? 800. Peníz. Vy jsme tady koupili tady. A to ještě máš dole, dole ještě je celý patro. Já už jsem ale basement měnila. No. No a tak kde budou bydlet? Tady. Tady jo? No. Od kdy? Od koně roka? No. Tady měli bydlet, protože tady to měli být nachystané vymalované. No proto já tady kluci nebudu nosit od naše pevně a to, jako já je seru. Kde to mám nastěhovat? Musím utáhat s deskama, jo? A s dveřama. Ne, ne, ne. Ani jsem to neuměla. Já si myslím, že přijdu ještě zítra. Ne. A můžou mi volat, že mám 30 dnů, tak řeknu, že já mám svoji práci. A tu mám každý týden a oni mě nebudou platit za celý týden. Jo, a když mě zaplatí v jednom týdnu za celý týden, tak já přijdu kvůli ním o svoji práci, která mě živí. To ne. Co s tím mám udělat? Co? Taková menší, že asi mám i nádoby. Vidíš? A co to je to takové postavené na vrchu? No to je ten větrák. Ne, nahoře. Ale jinak, dělej se třeba ten sporák. To no. Nemají šest těch. No. Tady toto je, když potřebuješ vodu bavrnici napustit. Aby se musela se dělat. A to je pro jenom horká voda tam. Nežo? Když ti uteče to, tady to všechno vytáhneš, dělej se. To jsme všechno čistili. No je to tady plizené, ne? Do 11 jsme dělali kuchyň, že? Já jsem šla nahoru vytřela, což se nevěděla. A ten funkční? To je plynový. A je skřínky velký všechno? Tam máš plyn, to je skřínka. Tady dále ještě ne. Tady je hlavní. To je nějaký to tady chladí. Jo. Že tu, tady není topení totiž, víš? Je za to krásný. A to svítí, ne? To světlo. Tak to jsou vypínače, já jsem tady. To rozsvítil, že? Já jsem
A to jelo, ta voda, když jste přišli? To už od včera je. Ty jo, že nám potom tam to vejce pocítí, tam jistě tam trouba. Ale si těla cítí. Jak se zmačkli. Já jsem to čistý. Prostě ono, co tam je ještě? Co? Tady je vejce. Tady je taková velká vejce, tam zaží, to je garáž. To je ta tělocvična, to obejdeš dokola. Aha, a tady mají sklep? To se dá taky projít tam dokola, no. A to je tělocvična jako? No, on říká, že tam budou mít tělocvičnu, no. Tady máš normálně další ten, no, tady může bydlet někdo. Tady jsme bydleli my, kdybychom bydleli s váma, pěte, kdybychom se bydleli nahoře. No, že tady máš? Zde tady stačilo. Malou ložnici si můžeš vzít. Ložnici, to je obyváček takovej. Co? Za to máš tady vlastně celá koupelna v tom. Co? Celá koupelna tam je. A tu jsou mi tělocvičnu posílali. To, to máte nalované tady. No tak... Musí se to přemalovat, ne? Víš, že to má děl se špinavé to. No, tak jako, to víš, že tak může žít, jako kdyby... No, ale parky taky jsou hezky. No tady ty jsou hezky, ty nahoře, prosím tě. No. Ta nahoře právě nejsou hezky podlahy. On tvrdil, jaký nemá krásný podlahy. No, ale... Tak tady asi víš co, já jsem si myslím, že ta kuchyňka, když třeba má nějaký to party, tak tady to třeba dělá, ven to odnese, že?